Žil jsem s mimozemšťany, Jack Robertson, kapitola 11. Přelétali jsme nad matičkou zemí a já pod sebou pozoroval Ameriku a skalisté hory utopené v modři bez jediného mráčku. Země vyhlížela jako osvětlený globus z umělé hmoty, takže jsem málem čekal, že u řek, měst a velikých masivů hor naleznu podobné popisky, které nesl můj elektrický globus, jen se mýval u děda Charlese ve svém mládeneckém pokoji. Optické zařízení uvnitř lodi umožňovalo pozorování naprosto neuvěřitelných detailů, například v centrech velkých měst. Úžasné mi připadalo hledět do útrop São Paula. Přelidněné město, nahusto zastavěné ulice, v nichž sproudily davy lidí. Okamžik jsem pozoroval jednoho obchodníka sedícího na koberci, jak se snaží kolem jdoucím vnutit svoje tepané kovové zboží. Obraz brzy zmizel, aby ho v zápětí vystřídal uchvatný pohled na lidskou tlačenici u kostela. Pak jsem zahlédl, jak u mořského pobřeží kotví loď a mladí lidé se sluní úplně nazí na její palubě. Naháči ani ostatní netušili, že vysoko nad nimi v černé kosmické tmě sledují každý jejich pohyb, gesto či krok pozorné oči. Není to ale děsivé, že nikoli bohové, nýbrž pouzí smrtelníci z výše nepozorovaně zvažují naše činy? Pohled na Zemi je vskutku gigantický. My se pohybovali proti jejímu pohybu, takže se obrazy pod námi rychle měnily. Připadalo mi, že v bachraté Zemi vrže příliš opotřebovaná zemská osa. Naráz mi Země připadala stará, neohrabaná a těžká, a také já si připadal nedokonalý, opotřebovaný a k ničemu. Myslíme si, že pohyb Země, který zaručuje naši existenci, je trvalý. Jak málo by však stačilo, aby zcela ustal nebo se zásadně proměnil. Střet s kosmickým tělesem anebo jiná kosmická katastrofa, které by proměnily naše slunné dny ve věčnou noc, naše lesy a pastviny ve zmrzlé pláně a horstva v rozpálené pustině, jak jsem je viděl na Merkuru. Vše by se sesypalo jako domek z karet a jistě nejvíce by se tomu divily obrazy našich bohů v pozemských svatyních. Lidstvo se cítí v bezpečí, protože okolní vesmír je vskutku obrovský. Obrovský je však jen díky vizuálnímu omylu, díky omylům časových věmů, poměřovaných naší velice pomíjivou existencí. Ve skutečnosti je sluneční soustava jen hrst hvězdiček, ve které zůstaly po všech těch srážkách a neroztříštily se sami jen díky rozmarům tuctů nahodilostí. Jak hloupě jsme si svou existencí jisti, jen proto, že se před našimi životy už převalily jakési dějiny. Jak přihlouplé sebejistě se zde cítíme, jak neprozíravě jsme se rozmáchli tím zosobněným slovem civilizace, které někteří mudrlanti užívají pro naše přežívání. Během několika chvil jsme už letěli nad rovníkem. Při pohledu na sever a jih jsem viděl odhadem v obou směrech asi na vzdálenost 8000 kilometrů. Obrysy kontinentů byly na sever i na jih čím dál zkreslenější, protože z mého zorného úhlu klesaly díky kulatosti země stále níže. I hned jsem si vzpomněl na současníka Krištofa Kolumba, tureckého admirála Piriho Rajse, který vlastnil prastaré mapy, jež získal neznámo kde v Orientě a které se naštěstí dodnes zachovaly i s mnoha dobovými faksimilí. Co je však na těchto mapách zvláštního?
Zakreslují totiž s neobvyklou přesností nejen ve své době už notoricky známé pobřeží Středomoří a Mrtvého moře, ale ku podivu i kontinenty Severní a Jižní Ameriky, které tehdy ještě vůbec nebyly objeveny. A co je ještě podivnější, Ricovy mapy zachycují rovněž pobřeží Antarktidy. Ale nejen je, s neobyčejnou přesností zaznamenávají i velice složitou topografii Antarktidy, včetně řek, jezer, vrcholů, hor a pohoří, které byly objeveny teprve před několika lety. Vykřičník. Při pohledu z hůry na kontury země jsem si vzpomněl rovněž na práce Charlese H. Hapkuda a matematika V. Strachana, kteří přenesli tyto Ricovy mapy v mřížce na globus a teprve potom užasli. Bylo totiž více než jisté, že někdejší zhotovitel Ricových map musel mít už před více než půl tisíciletím k dispozici snímky z kosmu, protože ona popsaná zkreslení na pólech by nemohla být zachycena při pouhém snímkování z letadel. Třeba by se tato nacházela ve výšce 30 tisíc stop. Někdo neznámý musel už před kolumbovské době, tedy v období, v němž se ve starém světě v nebývalé míře uchytil zvyk upalování čarodejnic málem po 100 tisících, a kdy bylo neodpustitelnou herezí tvrzení, že země je kulatá. Pořídit z vesmíru snímky naší modré planety, poté je zkreslit in natura do map, aniž by ovšem bral v úvahu zkreslení, které vznikalo při pohledu fotografického objektivu, dejme tomu z několika set kilometrové výše. A potom musel tento neznámý kartograf hotové mapy propašovat až do blízkosti tureckého admirála, který, aniž by tušil, co drží v rukou, je dával málem na požádání kopírovat. Kdo měl na svědomí konstrukci o něch map pro bezvýznamného tureckého admirála, který jich neuvěřitelně přesně, ale rovněž velice překvapující Ne. který jejich neuvěřitelně přesné, ale rovněž velice překvapující údaje nedokázal ve své době využít. Rázem jsem si byl jist, tyto fotografie snesly z hůry do temnoty středověku mimozemšťané, kteří svou technickou zdatností stáli blízko Sorově civilizaci, tedy měli k ní rozhodně blíže než tehdejší pozemská civilizace, právě se svíjející v ideologickém třeštění. Čas jistě běžel rychle, ale já netušil, jak rychle a jakým směrem. Vzdálili jsme se od země. Kam jsme mířili, to jsem nevěděl. Nevyznal jsem se ve hvězdné topografii a Sor velice často spal, aby mě zabil... aby zřejmě zabil čas letu v prázdnu. Mohu vypovědět pouze jedno. Stále jsme letěli, o čemž svědčily zjevné změny naší polohy vůči ostatním planetám. Jinak jsem si ovšem představou o čase nebyl nijak jist. Temnota vesmíru a let v kosmickém prostoru, kde v našem zorném úhlu většinou zářilo slunce, se třely totiž dostrace na dojem dne a noci. Spal jsem, když jsem se cítil unaven. Na identickém lůžku, které mi nabídli i v domě s dojmem postmoderny. Stejně spal Sor a střídavě i oba piloti. Jedli jsme tu nejobyčejnější stravu, kterou moji společníci vyjímali z přihrádek na obvodu lodi. Ke zpestření stravy se při každém jídle podávalo i pro mě neznámé sušené ovoce. Záchodové kabiny byly na palubě tři, připomínaly poněkud naše toaletní mísy, ale nebyly z porcelánu a rovněž se nesplachovaly vodou.
Po každém použití obklopila výměšek hmota podobná papíru a zřejmě jakýsi energetický zdroj potom každý balíček neprodyšně zatavil a kamsi uklidil. Stejné to bylo i v postmoderním domě. Čas od času jsem se na palubě lodi rovněž vykoupal. Svlékl jsem se do naha a vstoupil do kabiny. Když jsem rozpažil ruce, naplnila kabinku zvláštní suchá pára, která mi uvolnila pory a zaplavila mě pocitem blaženosti. Běžným textilním ručníkem jsem se poté vytřel do sucha a oblékl si čisté prádlo, které mi dal Sour ze svého k dispozici. Jednu soupravu tohoto prádla jsem přivezl domů. Když jsem ho nabídl ke zkoumání, zjistili experti, že je vyrobeno z ultrajemné přírodní bavlny. Na omak však působilo jako ona elastická hmota, z níž měli všichni Sourovi muži vyrobeny svoje takzvané lyžařské oblečení. Ještě několikrát jsem se Soura zeptal, jak je to s časem, jak je to s naší rychlostí. Dvakrát či třikrát mi odpověděl s úsměvem. Čas je semenem vesmíru. Až později doma jsem po důkladném studiu dokumentů zjistil, že ona tehdejší Sourova věta je vlastně citátem z Mahabharáty. Divné, jistě, ale já se Sourem zažil jen podivné věci. Naše cesta sluneční soustavou byla pro mě samozřejmě praktickou školou astronomie. Toto školení jsem však naplno uzavřel až po svém návratu na Zemi. Až doma jsem si totiž naplno uvědomil, kdeže jsem to vlastně byl a jaké obrovské dálavy jsem ve vesmíru absolvoval. Při cestě se Sourem jsme vlastně na vesmírné pouti navštěvovali jen takzvané terestrické planety, to znamená Merkur, Venuši, Zemi a Mars, což jsou relativně malá kamenná tělesa ve srovnání s takzvanými velkými planetami, to jest Jupiterem, Saturnem, Uranem a Neptunem, složenými hlavně z plynů. Terestrické planety, které obíhají stejně jako Země okolo Slunce, jsou z hlediska velikosti relativně dost podobné Zemi, ale při zevrubnějším zkoumání jsou tak strašlivě rozdílné, až to nahání hrůzu. Dlužno říci, že na žádnou z takzvaných terestrických planet jsem už nesestoupil, ale kromě Venuše, která je zahalena v hávu silné oblačnosti, jsem si ostatní planety, to jest Mars, Merkur a Zemi, důkladně pouhým okem, ale i optickými přístroji prohlédl. Nebudu vás ovšem nudit podrobnými popisy, nicméně se zmíním o některých zvláštnostech. Merkur je velice blízko Slunce, takže na jeho povrch dopadá nejméně 6x tolik slunečních paprsků, než jich přijme naše Země, což se projevuje za dne ve více jak 400 stupňové teplotě. Merkur se svým povrchem podobá se nejvíce Měsíci a pokud bych se o něm chtěl vyjádřit neobjektivně, řekl bych, že není ničím zajímavý. Na Merkuru je pusto a prázdno, ani stopy po atmosféře, krásných barvách či jakémkoliv životu. Na rozdíl od Měsíce postrádá Merkur blízkost Země, která učinila stejně pustý Měsíc tak zajímavým. Když jsem na povrch Merkuru hleděl asi ze 400-kilometrové výše, napadlo mě, že by snad byl ideálním prostorem pro očistec. Je osamocený, pustý, nevlídný a po celou dobu dlouhého dne velice horký. Ano, během velice dlouhého dne, protože ten líný kamenný výtvor se okolo své osy otočí málem až za dobu dvou pozemských měsíců. Lidské duše by zde měly dostatek času k sebezpytování a nerozptylovaly by se pražádnými úchvatnými pohledy. Merkur vám nijak nezrychlí dech, když na něj z hůry hledíte. Kdyby se zmenšil do podoby malého kamene, pak bych ho jako kluk popadl a bezmyšlenkovitě bych jim mrštil do prázdna.
Ne, na Marsu jsem neviděl Marťany, ač jsem jeho povrch míjel místy ze sotva 100-kilometrové výše. Spatřil jsem jeho nejvyšší horu, úctyhodný vulkán Olympus Mons, který se tyčí na odiv pozorovatelů až do výše 25 kilometrů. Mars putuje dál od Slunce, než se to podařilo Zemi, ale podobně jako ona má i on atmosféru, i když jenom z oxidu uhličitého. Nevadí, což pak opravdu záleží na kategorii plynu. Na rozlehlé ploše poušti podobného území jsem v jisté chvíli zahlédl nápory nepořádného víření pustošivé větrné smrště, která zamořila atmosféru pestrobarevným prachem. Prach se však objevil ve všech odstínech barevného spektra. Bylo to úžasné a dojemné, protože neživot Marsu tak vyvolal představy dokonalého života a také uměleckých vizí v dojmech symetrie a asymetrie, které spolu soupeřily tak dlouho o vítězství, až obě posléze jedna druhou přemohly a málem současně zvítězily. Mars je půvabný také tím, že na jeho horských vrcholcích jsou okouzlující čepice bělounkého ledu. V kontrastu s červenou barvou Marsu jde o celkově velice úchvatný pohled. Na Marsu jsem zahlédl zvláštní stavby, jež musí být nepochybně dílem rozumných bytostí. Jehlany, kruhové objekty, ale i působivě dokonalé čtverce seskupené na ploše relativně nevelkého území. Šlo snad o poselství kosmickým poutníkům, o signály, o pozůstatky rozvinutého života, který zde po nějaké katastrofě přišel o kyslíkovou atmosféru, anebo jde o výtvarná díla vytvořená zde umělci z jiných planet. Co by na tom bylo divného? Na Zemi se přece rovněž v jistých místech scházejí sochaři z celého světa, aby vytesali kamenné skulptury a zanechali je vedle sebe poházené zdánlivě bez ladu a skladu k údivu a zmatení pozdějších návštěvníků. Sór mlčel, když jsem pozoroval oblačností dobře zamaskovanou Venuši a když jsem v údivu zhlížel na pustý povrch Merkuru. Když jsem ale zahlédl zvláštní geometrické stavby na povrchu Marsu, jichž bylo na tucty, možná na stovky, řekl: Ne, to jsme nebyli my. Je to mnohem starší a stálo to tady nepochybně mnohem dříve, než jsme my poprvé vůbec nahlédli do kosmu. Netušíme o tom vůbec nic, ač jsme to nesčetněkrát důkladně zkoumali. Když jsem tohle vyslechl, zamlžily se mi oči dojetím. Takže nejen my a mimozemšťané reprezentovaní Sórem a jeho lidmi, ale i jiné pradávné rozumné bytosti cestovaly už před věky vesmírem a včleňovaly do jeho hmoty představy svých smrtelných duší. Bezesporu to musely být bytosti, které jako my doufaly, hnali se za svými představami, tvořili a jistě žili i šťastně, aby pak po jistém čase nebylo možno ani přibližně vypátrat, kým že to vlastně byli a do jak hlubokého zapomnění zapadli. Analogie s naším pozemským bytím je nabíledni. Osudy jednotlivců jsou tedy podobné osudům planet, ale rovněž i osudům malých kamínků u cesty, které si každý z nás možná pamatuje z dětství. Konec kapitoly 11.